Ahoj, tady je vaše fialová kytka a já vás vítám u videa TOP 5 táborových legend. Každý z nás určitě absolvoval někdy nějaký tábor. Někdo jezdil na tábory pravidelně, někdo byl na táboře třeba jenom jednou. I tak je možné, že jsme se každý setkali i s různými táborovými legendami, které se vyprávěly večer u ohně, aby se děti trochu bály. A na 5 z nich se v tomto videu spolu podíváme. Spaní na batohu. Na táboře jsme se dozvěděli důležitou tábornickou poučku. Když člověk spí ve stanu na nerovném povrchu, i kdyby jen mírně svažitém, musí se vyrovnat tím, že si pod trup nebo nohy dá batoh. Jinak hrozí, že se mu krev navrne do hlavy nebo do nohou a je vysoká šance, že umře. Jo, to jsou takový ty věci, které se tak tradují třeba mezi dětma a někdy i mezi dospělýma a lidi tomu potom věří, že jako se to může stát. Vyvolávání Boženy Němcové. Když mi bylo asi 10, nechali nás o 2 roky starší kamarádkou rodiče samotné doma, abychom se vzájemně pohlídali. Kamarádka mi začala vyprávět, co slyšela ve škole o vyvolávání ducha Boženy Němcové. Jedné holce na vedlejší základní škole prý přitom Němcová vyškrábala oči. Rozhodli jsme se vyzkoušet, zda vyvolávání funguje. Z papíru jsme vyrobili schůdky, které se podle mojí kamarádky měly přistavit k zrcadlu, aby po nich mohla Božena Němcová vstoupit ze zrcadla do pokoje. Zavřeli jsme se v koupelně, zapálili svíčku, přistavili schůdky a vyvolávali. Nestalo se ale nic. I tak jsme byli pěkně vystrašené a pro jistotu rozsvítili všechna světla v bytě, která jsme nechali rozsvícená až do doby, než se rodiče vrátili. No, já když jsem byla malá, tak jsem taky slyšela o děsivém duchu Boženy Němcové. Teď si tak říkám, že se mi vybavily ještě nějaký další takový historky, které se tak jako šířily mezi dětma, když jsem byla malá já. A samozřejmě, jak je tady napsaný to, že jedné holce na vedlejší základní škole prý přitom Němcová vyškrábala oči, tak jako u nás to bylo vždycky samozřejmě někdo znal někoho, kdo znal někoho, jo, komu prostě se něco stalo. No teď si tak říkám, že bych mohla nakonec natočit i video o tom, jaký věci se vlastně šířily, když jsem byla malá já. To je dobrý nápad na video. Ale půjdeme dál. Černý vlak, to je jedna z mých oblíbených mimochodem. Tenhle strašidelný příběh mi poprvé někdo vyprávěl na táboře u Sázavy v roce 2002. Již si nepamatuju, kdo to byl. Slyšela jsem ho při stezce odvahy, která se odehrávala v lese nad táborem. Ostatní mi ho vyprávěli schválně, abych se víc bála. V lese nad táborem je osamělá železniční trať se zastávkou. O půlnoci prý na ní přijíždí černý vlak plný duchu a duchové do něj stahují všechny lidi, kteří se zrovna v okolí nešťastnou shodou okolností vyskytují. Zrovna když jsem se během stezky odvahy blížila k železnici, začala odbíjet půlnoc. A nějaký vlak opravdu jel. Tak jsem se bála, že jsem se schovala za strom. Naštěstí jsem za ním zůstala a nic mě do vlaku nevtáhlo. Dnes bych historce o černém vlaku už nevěřila, ale tehdy tomu bylo jinak. Tak to byl černý vlak a potom je tu ještě další historka navazující na černý vlak, kterou jsem já taky znala už z dřívějška. A tady se to jmenuje na té stránce Černý vlak versus správce. Ve stejném táboře, nad kterým jezdil vlak duchů, dělal správce podivný pán. Měl neupravené šedivé vlasy, dlouhé vousy a vždy se tvářil zle. Nejděsivější na něm ale bylo, že měl jednu ruku amputovanou v lokti. Kvůli tomu se ho dost dětí bálo a vznikaly různé historky o tom, jak o ruku přišel. Většina dětí se shodovala, že se správce kdysi o půlnoci střetl s už zmíněným vlakem duchu. Na rozdíl od jiných nešťastníků se ale duchy nenechal zavlézt dovnitř. Pevně se držel zábradlí a když se vlak rozjel, ruku mu utrhl. Proto se prý černý vlak neustále o půlnoci vrací k táboru. No aby si ho odvezl celého. Tak tu bychom měli černý vlak. Vraždící rukavice, to je taky strašně bych řekla známá táborová legenda. Skupina dětí vyrazila na letní tábor.
Několik dnů vše probíhalo v klidu, ale jedné noci se ze stanu ztratilo jedno z dětí. Vedoucího našli ležet v lese s uřezanýma rukama. Táborový lékař konstatoval, že bylo zavražděno uškrcením. Zavolali policii. Ta prohledala okolí, ale pachatele neobjevila. Děti proto dostali zákaz vycházet v noci ze stanu. Následující noc se jednomu z chlapců chtělo na záchod. Kamarádi ve stanu ho varovali, ať raději nechodí ven a dojde si na nočník. Ale chlapec nedbal. Ostatní se ho proto rozhodli z bezpečí stanu sledovat. Chlapec zašel do lesa, když tu se najednou v černočerné tmě objevila bílá rukavice. Chytila hocha za ruku a otáhla ho do lesa. Ráno našli chlapce v mlází mrtvého a bez rukou. Hoši ze stanu řekli vedoucím, co v noci viděli, a vedoucí se rozhodli postavit hlídky. Bílá rukavice se v noci objevila znovu, aby uchvátila jednu z hlídek. Ducha přítomný vedoucí se k ní ale přiblížil a bodlí kapesním nožem. Vytryskla krev. Ukázalo se, že bílá rukavice není duch, ale člověk. Do tábora znovu přijela policie a začala všechny vyslýchat. Táborový lékař si vzpomněl, že viděl kránu táborového kuchaře, jak podezřele bloumá po táboře. Policisté prohledali kuchyň i kuchařovou chatičku a našli v ní bílou rukavici potřísněnou krví. Kuchař byl zatčen. Vedoucí si oddechli a táborový život se zase vrátil do normálních kolejí. Po pár nocích se ale děti začaly ztrácet znovu. Bílá rukavice se vrátila. Hlavní vedoucí si už nevěděl rady. Zašel proto za doktorem a povídá mu. Pane doktore, já už nemůžu. Pořád kolem sebe vidím bílou rukavici. Vraždí nám děti. Nemůžeme ji chytit. Je to určitě člověk, někdo, kdo nosí bílé rukavice. Pan doktor na vedoucího chápavě pokýval, otevřel šuplík, vytáhl bílé rukavičky a uškrtil ho. Tak to byla vraždící bílá rukavice. Když to tak vezmete, tak pokud by se opravdu na nějakým táboře stalo něco, jako že by nějaké dítě našli někde uškrceno, tak si myslím, že i když by to bylo tady v nějakých 70., 60., 50. letech, tak stejně by ty děti z toho tábora asi jako jeli domů. Asi by je tam prostě nenechávali jako na pospas nějakému vrahovi, zvlášť když se to pak stalo další den znovu a pak jako že by postavili hlídky, teda jde ten vrah a zabijí ty hlídky. Tak to asi jako, to asi ne, no. Tak je to takový dětský vyprávění, ale je to prostě zajímavý a jsem ráda, že jsem na to narazila na internetu, protože jsem si tím vlastně připomněla i ty legendy, co jsem slýchávala já. A jinak teda většina těch historek, bo oni jsou tam možná napsaný všechny, tak pochází vlastně z webu Moje země. Je tam prostě článek o strašidelných historkách z letních táborů, tak jenom abyste věděli, odkud teda jsem tohleto čerpala. Přesně. Jsou tam potom ještě další takové historky, je tady učitelka a řezník, což je taky strašně, strašně známá historka a tak podobně. Ale některé historky, i které pochází tady z tohoto webu, jsem se rozhodla, že si nechám ještě do nějakého dalšího videa. A tady teda jsem udělala jenom takových těchto 5 typičtějších táborových historek. A to už by teda bylo pro toto video úplně všechno. Já děkuji za zhlédnutí, nezapomeňte zanechat like, komentář, odběr nebo video sdílejte a já se budu těšit zase u dalšího videa.